Tak, tohle jste ready. Proč je tady ta láhev Metaxy? To prostě nepochopím, ty vole. Radovan si řekne, kam bych mohl dát láhev Metaxy? Tekutiny. Co třeba dát to vedle bedny od počítače a vedle PlayStationu, aby kdyby se to rozlilo, tak ti můžu zkratovat dva přístroje za cenu jednoho. To je geniální nápad, Radovane. Unboxing Kingdom Come, finální trailer na Kingdom Come, JRC Kingdom Come, X-Zone Kingdom Come, sběratelky.cz Kingdom Come, přijdu k Mazimu na stream a Mazi, až vyjde Kingdom Come, dávám 20-hodinový stream Kingdom Come a já ty pičo. A zrovnač v chatu je Arcade Bull, rozhodně ne. Tvář Twitche. A hnedka. Já, Mazi říká, čau bule, hele, dostaneš Kingdom Come dřív a já. A co já, kurva? Tudy trumpsy. Radovanova varlata se vzipjala a jeho krk se naplnil slaným sémněm zalíbezného zvukového doprovodu. Ty, já dneska neusnu, kámo. Jestli se mi tohle to bude zdát, tak zabanuju úplně každý, kdo kdy napsal nějakou fanfikci. To je prostě, ty vole, ty vy máte udělat skok svýho života. A co udělají ty vývojáři? Hele, víte, co by bylo super? V tomhle tom místě, kde on bude potřebovat udělat precizní skok na centimetr, tak bychom mohli udělat třeba nějaký cool kamer, prostě dobrý kamerový oblet, jako třeba jako do píči s tímhle stím. Co mám asi pak vidět do kundy zasraný? Se začen, píčo! Hello there. Vítejte zpátky, dámy a páni. Dejte mi chvilku, ok? Sub only. Na tadyhle streamu nikdy není sub only, ok? Čili, to si zapamatujte. Na tadyhle streamu, ačkoliv jsme tvář českýho Twitche, tak se stejně chováme slušně k plebs, ok? Proč je zase sub only v chatu, vynáckové? To je neskutečný tohle, ty vole. Kurva, tady člověk něco řekne. Včera, já nevím, jak bych začal tady ten stream. Včera to bylo mega divný, byly tam super vtipný situace, jako třeba, když jsem zmátil Radovana. Nebo když jsem zmátil Radovana. Nebo když jsem flamil Radovana. A jako něco málo tam bylo. Jako zandali jsme 8 hodin streamu včera, což je na páteční stream kurva jako dost. A Radovan už na konci byl fakt úplně... Jirakrán má milion subs, koho to kurva za... Ale má milion subs na Twitchi? Až bude mít milion subs na Twitchi, tak může přijít, okej? Okay? Může si přijít a podívat se mi do očí a říct, že je teďko tvář českýho Twitche. Do té doby... Better Moil 2? Já nevím, musím si zeptat vývojářů. Včera dneska tady to vypadá na nějaký normý komentáře, co to kurva fix je, ty vole? Říct, že je teďko tvář českýho Twitche. Do té doby... Better Moil 2? Já nevím, musím si zeptat vývojářů. Včera dneska tady to vypadá na nějaký normý komentáře, co to kurva fix je, ty vole? Aha, ona je sobota vlastně. Do piči. Dneska nestreamuje fety, nebo co je? Co je za problém? Aha, už to vidím. No jo, je to tak. Ty vole, on nestreamuje ani Rest? Nikdo? Streamuje Herdin pro 700 lidí Fortnite? Žolo streamuje Showdown? Já nevím, jak bych začal tadyhle ten stream, nicméně mám tady, hele jo, čili mám tady něco, jo. Tadyhle, vidíte tadyhle to? To je Mjolnir, okej, okay? To je Mjolnir. Dneska jsem se probudil a podívejte se na to. Moment, já potřebuji, počkat, potřebuji. Trošku se na to. Kurva, fix. Kéž by tady bylo něco, co by mi prostě pomohlo zdvihnout tadyhle ten Mjolnir. V tomhle může být cokoliv, hele, tenhle stream není sponzorovaný, proto neukazuju logo. Může tam být úplně cokoliv, čere, úplně cokoliv, okej? Okay? Třeba to může být Erexan, okej? Okay? Může to být klidně Erexan. Mám životnou otázku, ak mám Twitch Prime, ale nemám sub, som stále pleb a rough pink. Are you sure about that? Tak. Jenom takhle hezky. Jeden bombónek pro Vojtíška. Are you sure about that? Jak říkám, neukazuju logo. Nevím vůbec, co to je. Může to být klidně Paral. Může to být ty vole Brufen, může to být Erexan. A nebo třeba taky Mad Monk.
Nejlepší způsob, jak dostat energii do těla, lepší než kafe a energetické nápoje, vyráběno v Česku, schváleno lékařskou komorou jak České republiky, tak Evropy. Ale ej, jo, jo, jenom může. Medmonk.gg, lomeno Agraelus, pro vaši slevu 5%. Ale jenom může, ok, může, neříkám, že je. Nicméně, tahle ta sračka by mi měla dát přesně tu sílu, kterou potřebuju na to, abych zdvihnul tady to kladivo. Mě to tady, vole, easy. Teď jsem připravený streamovat. Jdeme do hráča do kolosu, vole. Musím přepojit monitory, protože jsem vám to zapomněl, takže mi nečumte na prdel, díky. Dost trapný. Brž píču, vole, ty si myslíš, že jsi nějaký hor, zmrde? Ukaž mi tvoje promo. Chci to vidět, vole. Chci ho vidět. Přinutně koupit si tuhle tu propisku, vole. Myslíš si, že jsi vlk z Wall Street? Do prdele, tady je ještě láhev, metaxi. Kde jsi vzal tu židli? Jakou? To je DX Racer, ale já nejsem sponzorovaný DX Racerem, takže řekněme, že jsem jí koupil fikej. OK? By bylo jasný. Tak, co ty činkám vzadu? Já nevím, jestli si z toho všimnu, ale jsem teď tak nabífovaný, kamaráde, že prostě tady jedu tvrdý kardio každý den, abych dával 8-hodinový streamy a dostal se do Silveru 3 a na to prostě nemůžeš být nějaký chcípáček. Kurva, já mám zase špatně nastavený OBSko. Čere jsem úplně vypatlaný. Neodpovídejte, řečnická otázka, díky. Bude hra, vole? Ne. Spouštím PlayStation, abych se díval na Netflix, ty idioté. Co bych asi jinýho dělal? Moment, Čere. Čere, můžete prosím vás schodit web midmonk.gg lomeno Agrenus, díky. A prostě mazi, ještě schválně mě tam bejtil, protože on věděl, že jsem byl v chatu, on mě zdravil, on věděl, že tam jsem a tak říká. Jako hele, na českém Twitchi je jenom jeden člověk, kterýmu věřím, že hru, kterou dostane takhle, dohraje až do konce. A to je Arcade Bull. A já říkám, co mají 130 dohraných her za rok a půl? Vypadám snad, že nedohrávám hry? Český Twitch scéně jsou samý protekční zpratci. A já prostě musím tvrdě dřít, kupovat si ty hry, já normálně, když někam přijdu a řeknu čau, hele, já mám 10 milionů zhlédnutí na Twitchi a musím si kupovat hry, tak všichni, ty si děláš prdel, teď i Cordus dostává hry zadarmo a já říkám jo, jenže mě nenáviděj, já jsem prakticky jak Eminem, chápeš, já jsem... Vždycky, jakmile viděj nějaký agentury, nebo proma, nebo distributoři, tak ty vždycky. Arcade Bull, Mazi, Adam Mícha, Cordus, Agraelus. Ne. Tenhle ten dekadentní člověk nebude na našem seznamu, tento hru nedostane. Opovažte se někdo dát kopii jemu. Trpení. Dnešní ráno, stejně tak jako mnoho ran předtím, se Agraelus probudil s borcen potem a s bušícím srdcem po děsivé noční můře. Každé ráno za posledních několik týdnů se budil plný pocitů, které nikdy předtím nepoznal. A každé ráno musel bojovat s bolestivou Zdálo se mu o Radovanovi, o jeho věrném příteli. Každý týden se těšil na společné streamování víc než na The Ring City DLC. S přibývajícím počtem Radovanových smrtí přibýval i počet donatů a vzrůstalo i Agraelovo utrpení v kalhotách. Zpočátku s narůstající erekcí bojoval, ale Radovanova intoxikující vůně v jeho těle... Kámo, včera to tady smrdělo, já normálně nemohl usnout z toho smradu, ten debil přišel tři dny měl nevypraný ten... No, to je jedno, hej. Skutečnou třešničkou na dortu potom byla otázka, od jednoho ze sabů. Je pravda, že Radovan nikdy nedostal blowjob? Agraelovi se na moment zastavilo srdce. Nikdy nebyl raději, že má masku, která zakrývala jeho rudnoucí se líce. Kdo tohle kurva píše, ty vole? Agraelus hlasitě polknul. Takže je to pravda. On nikdy nezažil slasti a strasti kurby. To není pravda, Radovan mi tvoje povídal, že mám úplně nejradši, když mu kouřej tlustý holky. Jako fakt tohle to mi řekl ve hospodě asi tak 3 roky zpátky už. Z jeho vyschlých úst vyšly věty. Agraelův mozek, který měl v tuto chvíli maximálně 15 FPS, Blighttown, no. Agraelus se opile usmál pod maskou a přejel Radovanovi rukou po stehně pod stolem. Radovan nadskočil.
ale nic neřekl. Druhá půlka. V chatu se zvedla vlna nesouhlasu a protestů. Prakticky tam všichni psali RIIII! Rozloučení s fanoušky bylo krátké a sotva stihl vypnout kameru, když v tom mu Radovan začal stahovat masku z tváře. Agraeli! Zdychl a natáhl se blíže Agraelovu dotyku. Ty vole, já myslím, že by mi Radovan nikdy mimo stream neřekl Agraeli. Jedině, když mě představuje, vole, v klubu a všem nakecá, že mám, vole, půl mega za mě. Agraeli zaryl prsty do Radovanova svalnaté hosty a posunul se k němu blíže. Hleděli si do očí několik dlouhých vteřin, než Agraeli spojil jejich rty. Kurva, tohle je teplý. Radovan chutnal po pistácích a mužnosti. Dobře. Bu fialové flíčky lásky. Radovan se stále třel o Agraelovu ruku a začal svého kamaráda hladit ve zlatých vlasech. Tohle to není pochcená sláma, jsou zlatý vlásky, kamaráde. Tři zlatý vlasy, děda Vševěda, ty kokot. Dřív než stihl zareagovat, Agraelus mu mistrně rozepínal pásek a začal se probojovat do trenek. Wow. Jak jako mistrně? To mi jako chcete říct, že jako jsem zkušený v sundávání cizích pásků, tak to jděte do hajzlu, vole. Židle vydala tiché zavrzání, když se Agraelus předklánil dolů. Letmý polibek pod pupík, potom kousnutí do podbříšku a Radovanův žalud se leskl s vlhkou předzvěstí očekávání. Bylo těžké určit, či slastné vzdechy byly hlasitější, když Agraelus poprvé přel jazykem po Radovanově lesklém růžovém žaludu. Zavzdychali oba. Ani jeden z nich nikdy nic podobného necítil. Agraelus jazykem obkroužil špičku tvrdého údu a poté ho celý pojmul do úst. Radovanova reakce byla nečekaná. Nechty zaryl Agraelovi do vlasů a poky se snažil dostat se hlouběji do toho mokrého tepla Agraelových rtů. Agraelus se snažil potlačit dávící reflex, jakmile ho začal ten dlouhý pej tlačit v krku. It's time to stop! Agraeli, jo? Ne, pro tebe. Jsem Vojtěch, kámo, co to kurva je? Tohle je tak kurevsky špatný, to mě poser, ty vole, já už nemůžu, vole, číst tyhle hovna dál. Jak dlouhý to ještě, to si děláš, prdel, to je ještě pěkně, moment, ono to má ještě plot twist, čere má to plot. Agraelův zkušený jazyk dráždil jeho uzdičku, zatímco prsty masíroval varlata. Druhou rukou přitom šimral Radovana v jeho medově zlatém porostu z těch nejjemnějších chloupků. Vojto, Radovan vzdychal. Vojto. Radovanův tón byl neurčitý. Agraelus se na něj nechápavě podíval. Tys nevypnul stream? Radovan ukázal na obrazovku Agraelova počítače. A kurva, a je to tady. Kamera byla sice vypnutá, ale všichni, kdo na streamu zůstali, slyšeli všechno, co se v temném pokoji odehrálo. Přijdeš o všechny suby. A ho donej, ty Vojtěchu. Jako to si nemyslím upřímně. Hele, já normálně, jako já čistě realisticky, já si fakt myslím, že kdyby byla vypnutá webka, tak nedostanu ban. Kdyby fakt jenom byly zvuky toho, jak po streamu Radovanovi vykouřím, tak bych nedostal ban. Za prvý, pravděpodobně. A za druhý by okolo toho byl takový poprask, že by těch subů a donatů bylo spíš víc. Čili neříkám, že chci mít Radovanovo péro v puse. Ne? Jenom říkám, že tohle prostě to by nebyl konec kariéry. Jo. Jako podle mě. Já to přečtu, protože já vím, že vy humorníci to chcete a když už jsme to začali. Jako, čere, co se stalo s mým životem, kámo. Já jsem mohl ty vole dostudovat školu s vyznamenáním, ty kokot. A jít ty vole na prestižní pražskou vysokou školu, ale místo toho čtu v 9:30 pro 3,500 lidí teplý story o svým nejlepším kámošovi, že jo, čede, jako, co se stalo s mým životem? Anální část, čede, je tam anál, okej? Radovan neváhal jedinou vteřinu. Několika dlouhými línými pohyby podráždil vlastní erekci a začal žaludem tlačit na onu bránu argonatskou. Agraelus se prohnul v zádech a pomalu tlačil proti dychtivému pi. Proč jsem já, kdo se nechává mrdat do prdele? Proč jsem to já v tomhle příběhu? Agraelus s hlubokým výkřikem potřísnil svou i Radovanovu hruď svým bělostným odvarem touhy. Celé jeho tělo se otřásilo v ukojeném chtíči.
Elektrické výboje z útesu schodily i Radovana, jež svým hedvábným elixírem obarvil stěny Agraelovy vnitřní svatyně. Jako Ying a Yang, ctné loutny spaly ve vzájemném obětí až do úsvitu. Takže zase o to jedeme online, usmál se Radovan, když se probudil. S tebou už nikdy offline nebudu. Agraelus se usmál a stáhl zpět do své náruče a políbil. Konec. Konec. Tohle je bez pochyby to nejvíc teplý, co jsem kdy četl na svoji osobu. Ty krávo, ten je chlupatej, ten je harambe. Je zpátky. Hej, to co to je za nožky, vole. Použiju starý dobrý tunely. Vietcong styl. Do prdele! Odkud ty krysy furt lezou? Kurva! Odkud pořád lezou ty svině? Tudy trumci? OK, challenge, když to dáš do 23:30, tak ti pošlu dvou kdl Dvaka, když to dám za do 25 minut. Tak obit strain, jde. Počka, moment. Ty vole, to je idiot. Ježiši Maria, kurva, můžeš skočit do prdele. Na ten loket a ne se furt válet tom chlupatým v obětí, ty buzerante. Mě se to líbí, vidí ty chloupky, ty píčo. Dělej ho. Dělej, kurva. Já to naprosto nemám, vole. Jdi do píči s touhle s tou skurvenou hrou, jdu si zjistit, vole, jak se to má dělat, ty kokotve. Co? Já se z toho poseru, ty vole, se furt kroutí ze strany na stranu, já nemám šanci trefit tu ruku do prdele, když furt kroutí tím zápěstím. Jaký snipe, ty vole, kamaráde, já jsem americký sniper, regulérní. Když nám teď neskočíš, tak ti zabiju. Dobrý. Co je, kde? Já končím s tohle vyjebanou hrou, já vůbec nemám tušení, co mě odrazilo, já se tam držím za ty chlupy a ten píčus prostě spadne dolů, protože se jako horeca fílu, že bych mohl spadnout dolů jen tak, bez jakýhokoliv důvodu, i když jsem přímo ty vole na krásný pevný dlažbě, která se nijak nekroutí a mám plno staminy, ale stejně, víš co, já jdu dolů, já prostě tady udělám spadnu jsem jej danánku, to je strašný problém, já jsem totiž totální kokot, ty vole. Do piči sežer nějakej kolagen, ty buzno, a ti tady nekřupou kolínka, už vylez na toho bose a přestaň mě srát, ty vole. Vím, že streamuješ teprve první den a nemáš zkušeností. Ale webkamera by měla mířit na streamera a ne na monitor, jen takový malý tip, Bevario. Nemám, ten idiot, tam je prostě rovná plocha a von. Ha! Rovná plocha, která je větší, ty vole, než celá moje postel. To bych asi měl spadnout. Chci. Lemí smash. Kamera je daná takhle schválně, no. Au, počkej, to, teď jsem jak Balrog normálně. Všech těch 16 duší spučili moje tělo. Vlezli do mě. Čene, ale jako můžeme prostě, můžu dostat pořádný potlesk pro toho koně, protože ten kůň musel půlku mapy projít se dvěma dojebanýma nohama a ještě furt jde dál. Co to kurva? Myslím, že tady nemají být žádný zvířata. Je tady Bambi. Tak, vyzvednem si prachy z porno. A kdy nějak málo lidí, nic proti? Jo, 3K lidí v jednu ráno, ty vole, jsem mrtvej streamer, jako co ti bůh lhát. Já jako plánuju si brzo dodělat školu, už na to mrdám. Tady ten Twitch hází tak jenom asi, já nevím, 200k měsíčně. Upřímně jsem čekal, že to bude trošku lepší, asi jdu dělat rukama, ty vole. Co já tady budu streamovat pro těch pár lidí, co mi ještě zbylo? Počkám, moment, čere, nemá střední, ale rozvážet pizzu, jak trefne? Co, já se vsadím, hele, já se vsadím, že na rozvážení pizzy, jako hlavně tam je uprdele, jestli máš střední nebo ne, tam potřebuješ, a teď se podrž. Řidičák, čili ten vtip si měl udělat, jde rozvážet pizzu a nemá řidičák, jak vtipné. To by bylo potom haha. To je to, co jsi napsal, to je čistá píčovina, to je celý. Proč mi řekl šéfe? No konečně, musíš mi ukázat do prdele, ale komu? Kolik musím obsloužit zákazníků čere, abych dostal upgrade životu? A proč vůbec je z pici upgrade životu? Kálo, trefil úplně tou pizzu, já jsem genius. Ty musí být úplně krásně horký, tam ještě musí rozteklej pít do mé sýr přímo z trouby. Jaký dobrý, já jsem rozvažeč.